posádky Praha, plukovník Věrk, jednotky hradní stráže, čestné stráže a ústřední hudby armád České republiky jsou nastoupeny k zahajovacímu ceremoniálu přehlídky 2018. Děkuji. Jednotky, do se, vrň! Pane prezidente, náčelník generálního štábu armády České republiky generál Opata, jednotky armády, policie České republiky, zdravotnické záchranné služby, hasičského záchranného sboru, celní správy a městské policie hlavního města Prahy jsou nastoupeny u příležitosti provedení slavnostní přehlídky při příležitosti výročí svého zárušení Československa. Vojáci armády České republiky. Dovolte mi, abych poděkoval všem těm, kdo organizovali tuto přehlídku. Přehlídku, která je demonstrací připravenosti armády České republiky chránit naše národní zájmy, zájem bezpečnosti všech občanů. A pane prezidente, dovolte mi zahájit vojenskou přehlídku. Pane generále, zahájíte vojenskou přehlídku. Provedu. Členských států Severoatlantické aliance a Evropské unie. Generál Majer, který je
České republiky. Jedná se o hasiče se všech, která se s tím základní spolu se všech České. Všechny zdravotnické záchranné služby ze všech krajů naší republiky.